Bouřlivou diskuzi rozpoutal výrok předsedy Senátu, někdejšího šéfa odboru Milana Štěcha, že mezi živnostníky je řada těch, kteří podnikají sami na sebe kvůli nízkým odvodům. A že kdyby se tyto odvody postupně srovnaly se zaměstnaneckými, pak by se v Česku objevilo prý až několik desítek tisíc lidí ochotných nechat se zaměstnat. Proti se ozvali zástupci podnikatelů, parlamentní pravicová opozice i lidé z vedení ČSSD. Samotný šéf horní komory pak v následném prohlášení uvedl, že si živnostníků váží a podporuje zákony, které jim Stříc. Mluvit o tom budeme za chvíli. Od mikrofonu zdraví Veronika Sedláčková. Pro a proti. A našimi hosty jsou právě předseda Senátu za ČSSD Milan Štěch. Dobrý den. Dobrý den. A předseda představenstva Asociace malých a středních podniků a živnostníků Karel Havlíček. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, první otázka požádám o krátkou odpověď. Bude-li to možné, pane Štěchu, podle vás je tedy na čase zahájit celospolečenskou diskuzi o tom, zda by se měly srovnat odvody státu na straně OSVČ, živnostníků, podnikatelů a na straně za městnanců. Zaprvé chci říci, že tu větu, že si velmi vážím, nebo že si vážím živnostníků, jsem pronesl na tom samotném e, e, zasedání odborového svazu KOVO. Já vám povím následujícím způsobem. Když si otevřete platnou koaliční smlouvu, tak v koaliční smlouvě jsou tyto dvě věty a nechte mě, prosím vás, odcitovat. Budeme usilovat o omezení výše paušální nákladu pro OSVČ absolutní částkou nebo snížením procentní sazby paušální nákladu, aby bylo dosaženo smyslu tohoto institutu. A dále vláda provede analýzu odvodů zaměstnanců a OSVČ do veřejných rozpočtů s cílem navrhnout opatření na spravedlivější rozložení nákladů na financování veřejných služeb. Já prakticky nic jiného neříkám. Než to, pod... co je v programovém prohlášení Vlášení vlády, ne vlády, ale koaličních stran. Mm -hmm. Tak, tolik Milan Štěch a m, tam se Karla Havlíčka, jestli opravdu je třeba vést tuto diskuzi o odvodech. Diskuze se vždycky může vést, a my jsme se nikdy diskuzi nebránili. Paušály se konec konců snížily, současně tato vláda prohlásila to, že se nebude nějak zvedat daňové zatížení, čímž rozumíme i odvodové zatížení. Ale to není to meritum věci. Nám vadí ten způsob, jakým se to má činit. Pan předseda Senátu říkal, že si váží živnostníku potom, ale nechápu, proč se jaksi, jako nástroj toho, aby se ta diskuse začala a zahájela, používá to, že se o nich sdělí to, že nejsou z národo-hospodářského hlediska využití a Poté, tím pádem mohou být užitečnější někde jinde, tím pádem nástrojem bude to, že jim zvedneme odvody. No a poté, když si jim zvednou odvody, tak jim nezbyde jaksi nic jiného, než jít uh, pracovat někam jinam. Já rozumím tomu, že trh práce je náročný dneska, ale řešit to tímhle tím způsobem, to je pro nás naprosto naprosto nepřijatelné. To není totiž diskuze, to není o analýze, to není o číslech, to není o vzájemném se vyjasňování stanovisek, to je o ideologii. A principiálně mi odmítáme, aby se ideologie zanášela do takovéto diskuze. Pane předsedo Štěchu, vidím, že se hlásíte o slovo, je to tedy hlavně ideologie a ne diskuze, proti čemu se bouří podnikatelé, živnostníci, osobě, pana Havlíčka tady v tomto pořadu. Z mé strany to není v žádném případě ideologie, jestli někdo do toho dává nějakou ideologii, tak já to nejsem. A chci říct si, že ty věty o tom, že by někteří si rozmysleli a možná chtěli být spíše zaměstnanci, se stahuje k té části, kde jsem nejdříve hovořil o pseudo, pseudopodnikání. Jsou a to znamená co? To jsou právě ty švart systém. A já mám mnoho desítek příkladů, kdy lidé e, jsou některými zaměstnavateli nuceni, aby se stali živnostníky, aby měli, aby měli, podně, aby měli e, živnostenské povolení. Dělají na živnosták. A samozřejmě tím ten zaměstnavatel je nutí k tomu riziku, že mají menší odvody, ale také potom mají menší důchody. A ten zaměstnavatel konkrétní má samozřejmě výhodu oproti jiným firmám, že má menší platby zdravotně sociálního menší pojištění, náklady. menší náklady. A ono je to i třeba v oblasti daní. Nyní se podívejme, jak se podíl daní fyzických osob u této skupiny občanů snížil od roku 2000, snížil se z tehdejší 17%, že už v roce 2011 dosáhl pouze 2%. Takže já také jsem tam několikrát řekl při tom vystoupení, že nevolám po skokovém zvyšování, že vyzývám k diskuzi a prosím, aby mi žádný ideologický cíle nebyl podsouvány, protože já si podnikatel a řekl jsem to v tom vystoupení vážím, nevrhu si představit, a jestli jsem něco kritizoval za minulého režimu, tak to byla ta mm -hmm. hloupost, že se právě živnostníci zrušili a samozřejmě ten výpadek občané cítili a myslím si, že takové věci je neseriózními podsouvat. Pane Havlíčku, když mluví pan Štěch o tom, že v Česku jsou lidé, kteří jsou živnostníky, protože je třeba k tomu nutí i zaměstnavatele nebo okolnosti, protože... Firmy chtějí ušetřit a neplatit státu tolik, kolik mají. Nakolik je toto podle vás problém? Je dobré o tom mluvit. Určitě má cenu o tom mluvit, ale nemohu tu paušalizovat. V České republice je přibližně milion živnostníků OSVČ a dalších přibližně 430 tisíc podnikatelů. Tato skupina odvádí nějakých 155 miliard daní, přičemž ti živnostníci, ti OSVČ, odvádí pochopitelně nejméně, protože to je ta nejmenší skupina. A jestliže se bavíme o jedno jednu milionu živnostníků, tak nepochybně mezi nimi najdeme i ty, kteří nejsou úplně třeba poctiví a nedělají všechno tak, jak by měli. Stejně tak, jako když se podívá tak máme celou řadu lidí, kteří jsou nemocnici, jsou nemocní, ale neznamená to, že jak si všichni jsou simulanti. To znamená, nepochybně mezi nimi budou ti, kteří možná simulují, ale nemohu to řešit tím, že ty lidi z té nemocnice, jak si všechny odvedu domů a řeknou, tak uvidíme. Stejně tak nemohu zavíst plošné opatření a tak to bylo míněno. Byť uznávám, pan předseda má pravdu v jedné věci, že to neřekl naraz, že to řekl odstupňovat, ale to, že jim srovnáme odvody, kteří mají, které mají běžní zaměstnanci. Diskutovat můžeme o tom, proč mají nižší, proč mají vyšší, o kolik mají, protože ani v tom neměl pan předseda pravdu. Ale podstatné je to, že pokud by se měli srovnat, tak já neumím vydělit a vyseparovat skupinu těch, kteří to možná nedělají úplně poctivě a v těmto zvednout a ostatním ne. To znamená, my v tuhle chvíli musíme říct, že vlastně by to dopadlo na jeden milion živnostníků, mezi nimi jenom podotýkáme je 360 tisíc žen v podnikání a 50% z těch živnostníků jsou osoby starší 50 let. Všichni z nich do 10 let budou v důchodovém věku. Těm, to zvedli, tak je to jejich konec. Než dám slovo Milanu Štěchovi, tak se chci, pane Havlíčku, zeptat ještě vás, jestli, když tady hovoříme o pseudopodnikatelích, o švart systému, to jsou opravdu jedinci, nebo jestli můžeme mluvit o celém systému? který funguje v České republice, podle vašich zkušeností? Jedinci to nejsou, to zase buďme, buďme, objektivní v tomto. Švart systém se řeší, co já pamatuji, možná 20, možná 25 let. A my jako asociace nejsme stoprocentní příznivci švart systému. My tvrdíme pouze jednu jedinou věc. Pokud se švart systém využívá tím způsobem, že ve fabrice, kde pracuje 200 lidí, 300, 500, možná více, mm -hmm. stojí většina z nich u, někde prostě pásu a ti to lidé jdou na švart systém, je to špatně. Na druhou stranu. Proto ale nemohu uh, řešit, toto nemohu řešit tím, že zvednu ostatním uh, odvody. To už... Toto lze zkontrolovat běžným úřadem práce. Ale pokud se bavíme o malé firmě, která má tři zaměstnance a jeden nebo dva tam dělají takzvaný švart systém, za prvé je to neskontrolovatelné, mm. a za další je vůbec otázka, Rozumím. jestli to je ten takzvaný švart systém. a ta otázka se nabízí, pane Štěchu, jestli tady neselhává spíš kontrola státu a pokud by se měly srovnávat odvody kvůli, jak vy říkáte, pseudopodnikatelům nebo švart systému, jestli by to nepostihlo auto. Všechny podnikatele a vlastně celý ten segment, který by pak oslabil a neprospělo by to hospodářství České republiky vůbec. Intenzivnější kontroly státu znamená také výdaje státu. Samozřejmě já bych přivítal více kontrol, ale na druhou stranu nejsem ten, kdo volá po kontrolách, protože firmy, tak jako obce, jsou kontrolovány velkým množstvím množství kontrol, každá jde za jiným účelem a myslím, že to úplně není cesta. Jde tady o to, aby jsme k sobě byli náročně a spravedliví a vytvořili také ve společnosti atmosféru, že třeba tak jako je to v Dánsku, tam když někdo nepracuje a přitom je nezaměstnaný a přitom si dělá na svým, tak prostě ten soused to řekne, protože že on vlastně okrádá jeho peníze, které on do toho daňového systému taky dává. Já myslím, že tu morálku bychom v tomto měli pozvednout vzájemně. Abychom a... my sami upozorňovali na to, že někdo je třeba součástí švart systému? Já si myslím, že to je, možná se to nikomu nebude líbit, ale taho e, ta se nevyplácí. Já mám případy, kdy lidé nenou přijou do důchodu a zjistí, že berou důchody velmi nízký a vytujou toho, že podlehli aku svého zaměstnavatele. Někdy i kamarádům, že kamarádi jim řeknou, hele, ty si houpej, e, ty také to odvádíš, když běž na živnost, jak toto to odvádě, nebudeš muset. Někdy si to i ty lidi příčiní samý. Ale co jsem chtěl říct, víte, já jsem proto, aby jsme ty živnosti, které potřebujeme, a o kterých víme, že jsou velmi prospěšná, jejich celá řada, jsou to všechny ty důležitá řemesla, jsou to sociální služby, jsou to zdravotní služby, tak aby jsme uměli jak si zvýhodnit, ale legitimním způsobem, aby to nebylo zneužívané. Myslím si, že legitimní způsob je možný teda těch odpočtů, tam je možný s tím pracovat. Ale ne paušální odvody, když, říkáte. když děláte paušální odvody, tak tam máte tu věc, pojďte se, zdravotní systém je autonomní systém. Důchodový pojištění je autonomní systém. Jestliže někdo tam bude platit méně, tak těch peněz tam samozřejmě také potom méně je. Pak se snadno mluví, že má se prodlužovat důchodový do 80 let, s čím zásadně nesouhlasím. Pak se hovoří o tom, že není na zdravotní péči dostatek prostředků, že je potřeba aby se zavedly přímé platby Aha. ve zdravotnictví a tyto problémy. Takže pojďme zvýhodnit a pojďme se o tom bavit. Já neříkám, že to musí být hned, že zvýhodníme skutečně ty, o kterých jsme všichni přesvědčeni, že jsou to skuteční podnikatelé, že to nejsou pseudopodnikatelé, tím dejme na té straně, protože ty zájmy státu zvýhodněte. To se má řešit. Přes daňový systém. Mm -hmm. Ale sociální a zdravotní by tím nemělo být odčeno. To si myslím, že je teorie, kterou ani doufám tady pan Haviček nemůže vyvrátit. A domnívám se, že tímto směrem my jsme se měli ubírat. Takže já určitě, já jsem neměl nějaké velké výhrady, když se řemeslníkům dají e, paušály, protože mm -hmm. oni nejsou žádní účetní, oni potřebují dělat svoji, svoji práci. E, a nechtějí se zabývat administrativou. To je logické, takže e, z tohoto důvodu si myslím, že ta. Podpora mají přes daňový systém Případně, A konkrétně. Rád. A konkrétně, a... ale ne tam, kde my stavíme na solidaritě, protože jak zdravotní systém, tak důchodový systém. Na, to víme. Na solidaritě. Já připomenu posluchačům, poslouchají Český rozhlas Plus, který hostí předsedu představenstva Asociace malých a středních podniků a živnostníků Karla Havlíčka a taky předsedu Senátu Milana Štěcha. Posloucháte pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Premiéra každé všední dopoledne po půl desáté na Plusu. A zástupce podnikatelů živnostníků Karla Havlíčka se ptám, jestli by ta cesta byla opravdu schůdná podle jeho názoru, kterou tady nabízí Milan Štěch. Tedy ne cestou plošných paušálních odpisů, odvodů, ale konkrétních zvýhodnění profesí přes daně, přes daně, na kterých se společnost dohodne, že si to zaslouží a že je potřebujeme. A proto si zaslouží to daňové zvýhodnění. Tak já to vezmu postupně. Ještě tady byla ta otázka toho souseda. To si myslím, že by bylo to úplně nejhorší možné dostala, řešení. Z toho bych byl velmi, velmi opatrný. Že by že... samotní že... lidé si měli všímat toho, co se děje kolem a, nich. A třeba by i jenom, jenom systém. to, aby jsme ještě motivovali toho souseda. Ale to, to, to věřil, tady, tady, pane. Já tomu rozumím, ale, ale buďme velmi opatrní v tom, prostě, aby jsme prostě vzájemně zase nevytvářeli náladu prostě a nevykopávali příkopy mezi jednotlivými skupinami podnikatelů. To je to úplně nejhorší, co můžeme udělat. Není to totiž o tom, jestli je lepší živnostník, zaměstnanec nebo velká korporace prostě každý plní ve společnosti a v ekonomice a v sociálním prostředí určitou roli, a takhle třeba k tomu e, přistupovat. Ale pojďme věcně, já věřím, že tohle to nebylo úplně myšleno vážně. E, k tomu systému. E, ano, na bázi denní z příjmu do určité míry už zde určité e, lehké zvýhodnění jest pro osoby samostatně výdělečně činné. Byť se jim to snížilo, tato vláda to snížila ze 2 milionů na 1 milion korun, to jsou ty takzvané výdajové paušály. To není jenom otázka snížení administrativy, ale je tam i určitá, řekněme, lehká daňová, výhoda. Systém odvodu sociálního a zdravotního pojištění se průběžně navyšuje a to na bázi takzvaných záloh, které stouply za posledních pět let přibližně z 1500 korun na 2000 za sociální respektive zdravotní, to znamená je to dneska přibližně kolem 4000 korun. Takže se říkáte, že se to postupně děje? Že tak ono se to se... zvedá, vždycky je to v řádu 100 koruny, respektive 10 až 100 koruny ročně s ohledem na průměrnou mzdu. Jestli je to dost? Tak nicméně, ale pozor, bavíme se o zálohách, nebavíme se o tom, že to je sociální odvod nebo zdravotní mm. odvod, ten se potom samozřejmě dopočítává. A, na základě tak a v Podstatné je z mého pohledu se na to dívat celkově, to znamená nejenom přes ty zálohy, ale tolik, kolik potom zaplatí ten podnikatel a v roce a kolik zaplatí případně zaměstnanec. V tuto chvíli to vychází tak, že co se týká zdravotního pojištění, tak je to přibližně o 43 méně u podnikatelů jakožto OSVČ a u v sociálního je to přibližně o 50 méně. A teď to samozřejmě musíme poměřovat, protože nejde jenom o nějaké sociální výhody či nevýhody ve smyslu toho, že ten podnikatel, na rozdíl od toho zaměstnance, v má nemocenskou až po 14 let. Nemá takové tisemná, sociální výhody, ale nebo jsou zabezpečení? zásadní zásadní. O charakteru, jak si, pokud je nedovolené nemá pochopitelně vůbec nic. Další věc je ta, že nemá žádný nárok na ošetřovné, pokud Takže má děti. To se a tak dále. tam vyrovnává, myslíte, těmi sociálními Ale hlavně, a to je to, co by, chci říci, ty sociální nevýhody, ale hlavně ten podnikatel pokud udělá fatální chybu, přijde o všechno, přijde o střechu nad hlavou. Zatímco zaměstnanec přijde o 4,5 násobek i mzdy. A ještě bych k tomu dodal to, že ten podnikatel musí platit ty zálohy, což je 50 tisíc ročně, i v momentě, nebo 40 tisíc měsíčně. Tak když to vezmáme, se mu nedaří? I když se nedaří vůbec nic. A teď si vezměme, že mezi těmi OSVČ je skupina skutečně těch suverénně nejméně výkonných podnikatelů. Každý, kdo trošku něco vydělává, kdo má malý obrat, tak nedělá OSVČ, ten si udělá SRO za korunu. Je holý nesmysl se domnívat, že OSVČ je kvůli optimalizaci. To nemá vůbec co s optimalizací, daleko lépe si zoptimalizují v rámci SROček. Jinými kdo to je? Kde jsou sami no tak, to jsou drobní podnikatelé na venkově. 9 z 10 podnikatelů na venkově jsou OSVČ. Kdo to je? To jsou malé koloniály, to jsou malí řemeslníci, to jsou drobní služby v zemědělství, to jsou možná malé výčepy. Řekněme prosím těmto lidem, že by se to mělo srovnat ve smyslu toho, že by měli platit dvojnásobek, což je přibližně o 50 tisíc korun více. To je nemyslitelné pro ně. Prostě oni skončí a to, že by tito lidé, a to je to, co mě na tom vadí nejvíc, že tohle to je furt ještě diskuze, Já tomu rozumím. By šli někam do fabriky, no to je nesmysl. Vaší výhradě a pane předsedo Štěchu, dá se zdůvodnit ten rozdíl, o kterém tady mluví pan Havlíček v odvodech OSVČ živnostníků a zaměstnanců tím, že OSVČ živnostníci podnikatele mají daleko větší riziko za svůj vlastní život, že se starají sami o sebe, že v podstatě ručí vším, co mají? Já znova říkám, samozřejmě, že když to někdo bude chtít prezentovat, tak to prezentovat je možné, ale ty systémy budou velmi zraditelné. Ten systém sociálního zabezpečení a systém zdravotního pojištění by měly opravdu být autonomní. My je tak v rámci rozpočtových kapitol máme postavený. A kdyby jsme tady měli, jak původně bylo plánováno, že tady budeme mít pojišťovny jako funkční pojištěny, které budou de facto ze zákonami mít a stát tam do toho nebude zasahovat, zejména u toho sociálního pojištění, tak myslím si, že by byly velké spory v tom našem nastaveném stavu, který, který máme protože e, tam by se nemělo do těch odvodů e, nějak výrazně promítat, o čem tady bylo hovořeno, e, jestli, ten, jestli ten, člověk má lepší nebo horší doby v tom podnikání. To by všechno mělo být obsaženo spíš tam, v, těch v daňových, v daňových věcech. Ale já vím, že to tak je a proto já jsem nikde, já se tomu musím vrátit, já jsem neřekl, navrhuju toto a toto. Já kdybych něco konkrétního tvrdýho navrhnul, tak jsem de facto to udělal s nějakou skupinou. A o tom neuvažujete? Na... Neuvažuju, já jsem to taky tam rovnou řekl. Samozřejmě k tomu musí být nějaká, nějaká schoda a já se obracím a znova tady cituju vláda proven analýzu s cílem a ten cíl já jsem pouze zopakoval. Že jsem tam přidal ty, který nazývám pseudopodnikatele, tak to jsem podle mýho Já jenom netresil, musím zdůraznit, Kouzva. že současný volební lídr ČSSD se proti tomu ohrazuje. Milan Kovanec lídr ne, ne, ne ČSSD, se, říká, ne, ne že je to nereálné. to, se, co si se, protože samozřejmě se spustila palba na základě jednoho nadpisu pod článkem, kde už teda ten obsah byl drobet jiný a kdyby se toho slyšel originál, by to bylo zase jiný. Takže se mu do určité míry ale já potkávám hodně lidí, my tu hovoříme o skupině. sociální demokracii nebo jinde? Ne, jinde. My tu hovoříme o skupině, která je buď 560 tisíc nebo 530 tisíc nebo možná milion i s těmi, který mají na částečný úvazek. Ano, ale jako já jsem přísahal, nebo mám svůj složený, že budu jedna v všech občanů. A je tady 2 miliony 700 tisíc, je tady 4,5 milionu zaměstnanců, je tady 2 miliony 700 tisíc důchodců. Takže já neříkám, A jdou zájmy že nejdou, proti nejdou, těm zájmům nejdou, lidí, nejdou o je potřeba, aby v tom právě byla ta, ta logika v tom, že nebudou. Já jsem přesvědčen, že žádný živnostník nechce ohrožovat postavení například svých rodičů v důchodech, nebo chce, aby zdravotní péče, drtivá většina chce, aby ta zdravotní péče byla dostupná pro všechny. Tady je o praktické, o praktické věci. Jo. Já znovu odmítám, není pravda, že bych útočil na všechny živnostníky, kdybych na útočit, k tomu používat jiné formy a bylo by to moje, proti mojemu vnitřnímu přesvědčení. Já mám řadu živnostníků, kamarádů, také mi poskytují služby a naopak si vážím jejich práce. Já možná, kdybych nedělal politiku, s k tomu, že byste byl živnostník? Že bych možná, no tak já vám budete se divit, a já, jsem Nebudu, já, já jsem podnikal za Já, jsem podnikal režimu, měl jsem 250 vodních stromů, o který jsem se ve svého zaměstnání staral, všechny ty pěsky jsem prodával, byl jsem schopný si za 3 4 let, roky vydělat na auto, ale musel jsem tomu věnovat prakticky všechny, všechny vík, víkendy. Takže já vím, co to obnáší a pocházím z rodiny, která podnikala do roku 56, než, než, to bylo, než to bylo, než nám to bylo jaksi hmm. znemožněno. Takže uh, mě někdo zařazuje jaksi velmi, velmi neseriózně a nepřesně. V pořadu pro a proti diskutují předseda Senátu Milan Štěch a Karel Havlíček za asociaci malých a středních podniků a živnostníků. A ptám se Karla Havlíčka, jestli je třeba podívat se na to i z úhlu, o kterém tu mluví Milan Štěch, tedy že ty solidární systémy jako zdravotní, sociální jsou velmi křehké, také ta demografická křivka, jak víme, se mění produktivních lidí, lidí v produktivním věku ubývá, přibývá seniorů, jestli není třeba pomýšlet na zvýšené odvody kvůli celé společnosti i kvůli třeba tomu, že i živnostníci budou jednou v penzi a je třeba Nějak zabezpečit tento solidární systém? To je právě ta uh, milná myšlenka všeho, protože právě živnostníci OSVČ dneska hrají v ekonomice a v prostředí hlavně tu uh, úlohu ve smyslu sociálního prostředí. Oni už nikdy nebudou, prosím, na to zapomeňme, jako v 90. letech, prostě těmi pány těch okresů, vesnic, obcí a tak dále, kteří měli tu samošku, tu uh, nějakou živnost, tu řemeslo a uh, skutečně vydělávali větší zdroje. Dneska, díky obrovské konkurenci a díky tomu, že je tady relativně i hodně podnikatelů, Uh, tak uh, oni zejména ti, kteří jsou OSVČ, plní víceméně uh, roli toho, že zabezpečí určitou infrastrukturu regionu. Oni jsou poskytovatele drobných služeb a opakoval bych se, kdybych zde uh, opětovně skloňoval ty koloniály nebo prostě nějaké drobné Ale zemědělské oni budou v penzi. Activity. Oni budou v penzi. A uh, pozor, budou v penzi ti to OSVČ, kterých je dneska uh, 50% více, uh, respektive před 50 let, těch, kterým je 50 let a více, je 50%, čili skoro půl milionu ze všech. Hmm. Ti budou během sedmi, uh, deset let uh, v uh, penzi a uh, v naším zájmem je, aby oni pokračovali logicky v rámci OSVČ. My dneska vytváříme obrovské nástroje. V penzi, aby pracovali. Ano, my dneska vytváříme obrovské nástroje, protože oni nechtějí ve 63 až, až 60 letech skončit tu živnost. Mm -hmm. Oni se chtějí živit ideál chtějí fungovat. A dneska my chceme tlačit na stát, aby těm, kteří jsou v důchodovém věku, pozor jako OSVČ, zdůrazňují v důchodovém věku, měli určitou, řekněme, volnější režim ve smyslu zase dalších odvodů a tak dále, aby je to motivovalo. Průžnější tady pracovní, tady pracovní Demografický zkrátka. problém, tady bude obrovské množství starších lidí a logicky někteří prostě budou chtít ještě dále fungovat, pracovat a tak dále. Na v podstatě druhou... současný minister financí z tomu je také nakloněn, že jak víme z některých prohlášení, tak, to to, nechci se k tomu ale úplně. Nám jde o to jenom, aby ti, kteří budou mít chuť pracovat, ne aby byli nuceni, ale kteří budou mít chuť pracovat jakožto OSN, tak, aby měli uh, nějaké zlepšené zlepšené podmínky. No tímhle tím bychom jim akorát ty podmínky uh, zhoršili. Ale pan předseda říkal, že sám prostě v minulosti třeba podnikal, že měl prostě, já nevím, sat a tak dále. Uh, já nevím, jak byste se na to, pane předsedo, díval, kdybyste měl prostě sát několik kaset stromů, což je mimo jiné náš typický, uh, typický člen. A a druhý nejvyšší ústavní činitel v zemi by vlastně o vás prohlásil to, že OSVČ nejsou z národhospodářského hlediska zcela, zcela využití a že bychom měli zvážit to, jakou formou je dostat do běžného pracovního procesu. Na základě čeho se domníváte, že nejsou využitě z národhospodářského hlediska? A tady se musím zeptat, pane Štěchu, jestli zvlášť tento, tuto část výroku, kterou už po druhé zmiňuje pan Havlíček, považujete zpětně za nešťastnou? Nebo byste se možná mohl nebo chtěl omluvit? Víte, já se k těm věcem, které se týkají makroekonomických věcí dost často vracím, protože oni jsou určité, určitým signalizátorem stavu, stavu věcí. Já jsem, já jsem to, o čem hovoříte, Nestahoval ke všem živnostníkům. Já jsem to stahoval v té skupině, kterou jsem nazval. Vy tam, vy, tam, vy tam pořád pomíte tu návaznost toho, toho vystoupení. Vy si opravdu učele vytrahujete vy, vy věci tak, aby se to hodilo do armády. Vy jste použil, pane Havičku, docela silný výroky vůči je. říkal jste nějaké věci, co budete činit a podobně. Takže já chápu, že to chcete obhájit, ale ono to tak nebylo. A ten, ten člověk, který v okolí. okolí Hovoříte, já mu samozřejmě, pokud je to skutečný živnostník který se tou prací živí, A toho, se ho to? Dělá, to, dělá to na, na, vlastním, poz, na vlastním zařízením, hmm. na vlastních pozemcích, tak ať má podmínky, takový, ať se může jeho rodina uživit. Já bych se chtěl vrátit k tomu, no, já si myslím, že není možný počítat s tím, že drtivá většina vědí, když ošáhne věku 63, později 65 let, protože důchodový věk se prodlužuje, že bude schopna provozovat své živnosti. Oni nebudou často stačit třeba tím mladším, kterým budou konkurovat, jak tady správně bylo řečeno, konkurence je a bude, a tak nakonec žijeme v systému, kde konkurence je tím hnacím motorem. Takže já myslím, že bychom měli mít společnou péči, aby ty lidi byly zajištěny na to stáří, když pracovat nebudou moci. Souhlasím, když někdo chce pracovat. A nakonec, aby měl ty podmínky. Tak ať pracuje, mm -hmm. a když pracovat nemůže, tak aby proto, že ten důchod bude mít, řekněme, nadněším něčím poměry třeba 8-9 tisíc. Tak, aby takový stav nebyl. Já mám ještě jednu otázku a poslední ani ne minutu, ale musím se zeptat, pane Havlíčku, vy jste z asociaci požadovali odvolání pana Štěcha, říkali jste, že se budete scházet s parlamentními stranami v horní komoře. Děje se to pořád? Já musím říct, že já hledám boha sám pro sebe nebo pro, pro, naší asociaci. Těmito výroky byly jaksi zhrozeni, ať už koaliční nebo prostě opoziční strany. Ano, zásadě, ale v zásadě moje otázka všichni. je jednoducho. Ano, naše otázka je, vaše otázka je jasná, odpověď je tak jasná. My jsme přesvědčeni, že druhý nejvyšší ústavní činitel v zemi se nesmí nechat unést prostě jednáním na odborech a z mého pohledu pan předseda Štěk, jakkoliv je člověk, kterého jsem se v minulosti poměrně vážil, jednal v tu chvíli jako šéf odboru, nikoliv jako druhý nejvyšší ústavní a vzemi, který musí mít určitý nadhled a my odvolávat nemůžeme. To si musí rozhodnout jednotlivé politické strany z našeho pohledu by bylo správné, aby pan Štěch odstoupil. Druhá věc je ta, jestli se tak toho zhostí politické Můžeme strany. Můžeme se ho konkrétně zeptat? Pane Štěchu, uvažujete o tom? Ne, proč bych odstoupal? Prosím vás, já považuji, že žijeme v společnosti, kde vyjadřujeme své názory. Já jednoznačně, 20 let, to pan Hovíček ví, nebo 15 prosazuju nebo hovořím o tom, že je potřeba, aby ty podmínky se vyrovnávaly, nejsem pro řešení, nic nového jsem hmm. neřekl. A tak, jak se tady u čelově to spojuje, tak jsem to nepoužil. Já jsem to použil jenom, je té, také... skupině, jenom té skupině, říkám, jenom té skupině už tady zaznělo xkrát, posluchači slyšeli jo. odstupovat nehodláte. Ne, není, ne. není opravdu důvod, protože to by potom... Tak asi se museli lidé bát cokoliv vyslovit. Říká předseda Senátu za ČSSD Milan Štěch, mluvila jsem taky s předsedou představenstva Asociace malých a středních podniků a živnostníků Karlem Havlíčkem. Díky oběma. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Nashledanou. Také děkuji. Naschledanou. A pěkný den vám přeje i Veronika Sedláčková.